Tak dneska si řekneme, co zapojuje jednofázová zásuvka na 230 V. Tady na tom přípravku máme simulovanou pevnou zeď, takže kabely se nedají popotahovat, takže musíme dělat stejně, jako bychom to dělali na stavbě. Zapojení zásuvky je jedna z nejčastějších činností, která se na stavbě vykoná. Samozřejmě, pokud si to bude dělat nějaký amatér doma, musí hledět na to, že existují nějaké předpisy v elektrotechnice. Vyhláška číslo 50/1978 sbírky o kvalifikaci v elektrotechnice. Takže pokud to bude dělat amatér, vždy za vyhnutého stavu a podem elektrikáře. První operace, kterou potřebujeme udělat, je oholit kabel. Tady mám běžný nůž, nasadím na kabel, pojď to zabírat blíž. Tady odsaď. Nasadím, zaříznu, jo, nasadím, zaseknu ho a holím. Dávám pozor na ruku, aby se neříz. No, první operace, rozholení kabelu. Co nejdál? To jde. Roztrhnu ušibnu štípačkami. Druhý kabel. Nasadím. Je to. Co nejvíc, abych to měl uholený, abych tam měl co nejvíc místa v té krabičce. Tak. Druhý, co udělám, připravím si ty kabely pod zásuvku. Černý semle, šli to za mnou dolů, jeden nahoru. Zásuvku rozeberu. Můžeš dál trošku. Nasadím. Můžu si potáhnout. Tady zapojujeme 1.5, takže se to dělá hodně dobře. Dbám na to, aby ty vodiče vždycky ten šroub dotahoval, jo? Vidíte, tady jedu po závitu, šroub dotahuje. Zase dbám na to, aby jsem to dotahoval, jo? Zase po směru. Ahoj.
Podotýkám, je to teda ta 1.5, takže se to dělá suprově. 2.5, aby to bylo o něco pracnější. Zaber to pěkně. Tak, takže jasný. Dávám bíčko. Tak, beru vodováhu. Nebo tak. Tak.